Tak čau lidi, já jsem našeho videa. V této epizodě se podíváme do pravěku, konkrétně zase s novými. Jak to jako neandertálci zvládnou, se podíváme. Jdeme na to. Bart a ostatní jsou ve 4D kině na dokumentu o dinosaurech. Zlatý věk dinosaurů skončil. Před 20 000 lety žili lidé v neustálém nebezpečí, které jim hrozilo ze strany predátorů, mrazivých teplot a zápachů. Jak pravěké? Naši předkové přežili jen díky neustálé bdělosti. Sebemenší rozptýlení mohlo být smrtonosné. Proč bych měla uklízet hračky z našeho trávníku? Já ani nevěděla, že jsme ve společenství sousedů. V moderním světě je nebezpečí vzácné. Avšak naše primitivní pudy stále řídí naše chování. Fajn, já ty hračky pozbírám, až si vy sundáte vánoční světýlka, takže nikdy... Marge, naši žáci se snaží naučit něčemu o době ledové. Pardon, jako kdyby měl pravěk co dělat s námi. Před 20 000 lety. Tady není vůbec nic kloudného k jídlu. Víš, že jsou na světě děti, které by byly vděčné i za jediné sousto? Nezájem. Marte, mám novinu. Víš, jak můj táta dostal práci ve sportovní aréně? Měnili tam podlahu a on uvíznul mezi ledem a parketama na basket. Byl tam 2 dny. To byl přerušovaný dribling, já to cítil. Když souhlasil, že nebude arénu žalovat, dostal 4 lístky na koncert Valencia Gigante. A zadara. Ty vago! Myslíš, že budou zpívat ten hit o drogách? Určitě i ten o topení spoluvězňů ve vězeňských záchodech. Baño muerte! Můžu jít na ten koncert? No já nevím, jsi ještě malý. Co když se ti něco stane? Já jsem malej, ale zodpovědnej. Vážně? Parte, zachraň se! Dobře. Mami, musíš mě tam pustit. Rapuju španělsky, je to vzdělávací. Hele, mami, chceš-li učinit jako rodič správné rozhodnutí, poslechni si, co zpívají. Super nápad, ségra, fakt. No, to nemůže být závadné, vždyť skoro nic neříká. Přehrává ti s cenzurovanou verzi. Koukni se na tohle, tady je původní i s překladem textu. To nemusí slyšet ani vidět. Propán, o můj bože, Dios mio. Na takový koncert rozhodně nepůjdeš, to ti zakazuji. Proč jsi mě potopila? Skvělý dotaz. Proč jsem to udělala? Zmrzačená Malibu Stacy s psí hračkou místo hlavy? Van Houtenovi, mluvíte s hlavou rodiny. Luen, vnadná mladice, se kterou potřebuji hodit řeč. Nemohla byste přemluvit moji mámu, aby mě pustila na ten koncert s Milhousem? Je mi líto, Barte. Zřejmě jde o nedorozumění. Ty jsi nebyl pozván. Ale... Milhouse mě pozval. To bylo předtím, než si ho přinutil rozbít exponát na školní exkurzi. Ale vy to nechápete, já tam chci jít. S ostatními rodiči jsme pro tebe našli to nejlaskavější vysvětlení. Barte, jsi neřád a není ti pomoci. Měj se. Cože ti to Luen řekla? Že jsem neřád a není mi pomoci. Jak mohla?
kolikrát jsme dovolili, a já to řeknu, tomu jejímu ňoumovi, aby si u nás hrál. Pořád mi předvádí ten svůj moonwalk a když netleskáme brečí na záchodě, nikdo nezruší mému synovi pozvání na koncert, kam má zakázáno jít. Vstávej! Jdeme si popovídat s našimi sousedy Van Houtenovými. Požádej dědu, ať pohlídá děti. Kde se tak couráš? Lezl jsi po čtyřech? Ty máče, jsem se deštěm. No jo, tak to jsi hrdina. Přemýšlela jsi nad tím, jak se teď bude Bart po tvých slovech cítit? Vše, co jsem řekla, je pravda, Marč. Vážně? No a je to tu. Dobře víš, jaký Bart je. No, to nevím. Co kdybys mi řekla, jaký můj syn podle tebe je? No nazdar. Pámbu s náma. Bart a Milhouse měli problémy i dřív, ale všichni jsme doufali, že se Bart polepší, jenže se zhoršil Marč a to je fakt. Slyšel jsi to, Homer? Náš syn se zhoršil. To je fakt dobré vědět. A jestli do toho můžu drobně vstoupit, řekl bych, že se Luen snaží říct, že si nikdo z nás nemyslí, že jsi špatná matka. Špatná matka? Marč je nejlepší matka na zemi, s ní se vůbec nemůžete rovnat. Svýho nesamostatného syna uspáváte a dokonce se s ním koupete. Půjdem, je zřejmé, že tyto obožáky zžírá neopodstatněná záž. Chci, aby skoupil Bartovi 4 vstupenky do kotle, do prvních řad. Je mi jedno, kolik budou stát. Já myslel, že jsi mu ten koncert zakázala. Jestli chce ta ženská boj, tak ho má mít. Nic, furt nic, nic, ne. Ne. Už jsi sehnal pro Barta ty vstupenky? Ještě ne, a to hledám na lupenech, biletářce a lístkomatu. Nevzdávej to, jinak náš syn přestane navždy existovat. Třicátá řada, to je málo. Nic, pořád nic, bolí mě prst. Ne nijak silně, ale radši to zmíním. Ty jsi to sehnal! Je to VIP balíček s místy v první brázdě. Koukej, tady je video, jak tam Beckhamovi z děti zvracej. Homre, ty jsi to vážně zvládl. Bart je zachráněn. No a před koncertem všichni zapaříme u mě doma. Dáme si pišingry, čipsy, tyčinky. Hurá! Dost dobrý. Už se těšíte na koncert? To já taky. Snad vás uvidím odtamtať, co budu sedět. V první brázdě. Když tak vám mávnu. Z první brázdy? Ta je obvykle vyhrazena důležitým hráčům z branže. Chtěl jsem vás tři pozvat, ale vím, že byste mě odmítli. Děláte správnou věc, že se držíte Milhouse. Je to těžký, ale upevňuje to charakter. Ne, nemůžete se na mě vybodnout kvůli lepším místům. Milhouse, netruchli, že tě opouštíme. Spíš buď šťastný, že jsme na pár dní kvůli těm lupenům předstírali, že jsme tví kamarádi. A neuděláš aspoň to svý? Ha, ha. Mami, něco slavíš? Jo, utratila jsem peníze, které nemáme, abych ukázala, kdo je lepší matka. Prima, udělala bys něco i pro mě? Pořádně se teď nadechni.
Ajaj, to jsem si myslela. Mami, ovládají tě tvé primitivní emoce. Jedno z tvých mláďat se ocitlo v ohrožení. Akorát je 21. století. V reakci na to se tvé tělo vybudilo do stavu, kdy chystá boj nebo útěk. Neovládají, naběhlé žíly mám pořád. Pamatuj, tvůj mozek je schopen primitivním pudům odolávat. Tak, vdechni vůni drahé svíce, vydechni napětí. Nic ti nehrozí, tvá mláďata jsou v bezpečí. Nasaj vůni ranního letiště, fuj. Nic mi nehrozí, Bart je v pořádku. Tak, tak, není třeba útočit ani utíkat, nic nehrozí. Vůbec nic nehrozí. Máme zde návrh od jedné z maminek, abychom ze školní knihovny odstranili všechny knihy o ženách do větru. Návrh se zamítá. Do téhle školy můj syn chodit nebude. Takhle to skončit nemuselo. Já navrhuji odvolat Marge Simpsonovou z předsednictva za šikanu mého syna. Za šikanu? Ty chceš mluvit o šikaně? To ona se mohla přetrhnout, aby se můj syn cítil vyloučený a ponížený. To je to nejhorší, co může být! Hleďte, jak její syn zneuctil školní muzikál West Side Story! K takovému chování mohl přijít pouze doma! Kritizuješ můj domov? Byli jste někdy u nich doma? Co víme, nemají ani vysavač. Najdi si slůvko ne, Marge. S dětmi totiž dokáže dělat divy. A ty se nauč říct ano, hřebenu na vši. Nakupuje potraviny v Quick Martu. Kyselé rybičky zdravé nejsou. Aspoň, že Bart svačiny ode mě jí. Milhouse je známý tím, že se ty od tebe snaží vyměnit. To je lež! Občas přibalím jednu svačinu navíc pro Milhouse, protože je mi ho líto. Jen klid, nenechme se unést emocemi. Mně se to líbí. Ještě není po všem. To ani náhodou, děvenko. Ty bláho, podívejte, koho si Milhouse přibral. Samý předškoláky. Říkal jsi, že jedem na třpyťu, Lindy. Dobrý večer, co byste si přál? Zaparkovat, hádám. Máme lístky do první řady. Myslím, že parkování je v ceně. Papírové vstupenky nepřijímáme. Použijte aplikaci. Jakou? No tu, která je zde uvedena. Tady. Na tomhle papíru, který není vstupenkou. Homer, ten pán s knírkem, co pracuje všude, říká, že potřebuju nějakou aplikaci. Jo, tu jsem smazal, když jsem vytisl vstupenky. Můžu si stáhnout? To vám musí dát heslo. Jo, to mám ve virtuální peněžence, ale i tu jsem smazal. Proč ty aplikace mažeš? Líbí se mi, jak se třesou strachy těsně předtím, než je zlikviduju. Dělej, Homre, jsi na tahu. Ty jsi tam s Kirkem? No, víš,
Hrajem fantasy fotbal. Po všem, co Van Houtenovi udělali Bartovi? Zrádce, pro mě jsi mrtvej muž. Popojeďte si a pak to otočte, madam. Jo, oni vás nepustili. Nebojte se, nasdílíme fotky, aby Bart viděl, o co přišel. Šplouchá ti na maják? Jen tě zachraňuju. Jak mě tímhle chceš zachránit? Všichni za mnou! Vstupenky, prosím. Ty dámy za námi si sem nesou vlastní jídlo. Vlastní jídlo? Vlastní jídlo? Na ně! No. Buď odtud vyjdeme v tričkách za $50, nebo v poutech. Možná si najde i nějaká zlatá střední cesta. Bez vakulci, zvládli jsme to. Jsme v první brázdě. Radši bych jel domů. Myslím, že v tomhle stavu ten koncert nedáme. Domů? A nechat Luen vyhrát? Nechceš se zeptat tam ty, co si myslí? Teď už chápeš, jak se cítíme? Já ne, já vás zbožňuju. Och, broučku, moc mě to mrzí. Jenom ve mně vzplály různé emoce. Hněv, vztek, zloba i zášť. Ale přísahám, že to všechno bylo jenom proto, že nechci, aby ti někdo ubližoval. S tím se srovnám, ale nemůžu přijít o rodiče, co se o mě stará. Proč jsi mě nenechala pozvat Barta? Ale Myško, pomysli na to, jak moc ti teď musí závidět. Nedělá ti to dobře? Moc ne. Já vím, že na mě má Bart blbej vliv, ale je to jediný kluk, co se mnou kámoší. Jinýho nemám. V první brázdě je moc smutno bez Bartova nejlepšího kamaráda. Tak jo, to byl konec epizody, snad jsem to moc líbil, za mě to byla dost fajnová epizodka a dost se mi to líbilo, to pravěký prostředí a jak se to snažili vlastně přežít, nebo ne, nakonec úplně všichni, ale jo, jinak to byla fajnová epizodka a u dalšího dílu, čus.